Dnešní nácvik je výjimečný v tom, že vojáci využívají simulátor Mars, který samozřejmě simuluje jak zranění vojáka, tak jak těžký, lehký, takže samozřejmě může i úmrtí vojáka. Zářičí je aktivován na výstřelí paprsek vždy při výstřelu cvičné munice. Na vestě a na přilbě se nachází senzory, které zaznamenávají zásah a předávají informace řídící jednotce. Za pomocí laserového simulátoru je výcvik více přiblížen reálným bojovým podmínkám bez použití ostré munice. Prvním úkolem nácviku vojáků bylo vniknutí do budovy, po schodech nebo po žebříku oknem a zneškodnění teroristů. Druhý úkol pak měl procvičit reakci vojáků na napadení patroly. Mezi vojáky roty rychlého nasazení je i jedna žena. Jak se cítíte jako jedna žena v takové bojové jednotce mezi tolika těmi? No je to zvyk, jako není to rozhodně lehký, ale dá se to v pohodě. Já říkám, jako je to zakousnutí. Rota nyní končí přípravu na své nasazení v rámci půlroční pohotovosti NRF. Ta pro ně začne 1. července a potrvá do konce letošního roku. Jednotka je například předurčena pro ochranu míst velení, základen, střežení uprchlických táborů nebo zvládání nepokojů.